Takže... Čau, já vás zdravím u dalšího videa, u prvního videa vnitřního vlogu. Chtěl bych říct jenom, že že mám video kámošky, je to jmenovaný Kubas 06, jinak jsem tam chtěl dát vlastně kamarádky králík, které se točí na, nebo něco takový na židli. Takže tohle by bylo jen tak, že by, kdybyste mi dali odběr, tak by vám to po každý přidalo to video, co bych, no, někteří to vlastně znáte, ale měl jsem být tajnej, ale potom jsem se rozhodl, bylo by to blbý, neměl bych to natáčet, neměl bych jak natáčet třeba jojo triky a takový. No, tak jsem si řekl, že budu natáčet normálně, bez odhalení. Když uslyšíte někdy tenhle hlas, tak prostě budete možná poznat, že jsem to je. Řeknu vám město, kde bydlím. Cheb. Česká republika. To je asi pro video. Ne, pro video to nejvše. Chtěl bych říct jenom, že jsem u babičky, takže to je trošku jiný. Normální video třeba uvidíte u mě doma, nebo kde bydlím s rodičema, a to teda trošku jinak, než jsme v baráku, já bydlím v paneláku. Kámoš bydlím, když tak budu i videa s kámošem, který ho ještě neznáte, vlastně na mém channelu ještě nikdo žádný host nebyl. Až budu trošku víc známější, tak možná u mě uvidíte Jirku Krále, nebo Menta, nebo Pedra, Explo, Hogiho, ale to až budu známější a větší, možná. Teď mi je 9 let, narodil jsem se 2006, to by mohly být moje, jmenuji se Jakub Svoboda, to uvidíte i. To babička mi nejmenový, to je jedno. To bych chtěl vlastně říct, to je vše. Moje blbosti nemusíte slyšet, takže čau.